Takže, paní Elwoodová, máme pro vás pár otázek. No. Na osobní život. Řekněte nám něco o něm. Mám horečku. Jak vysokou horečku? 50,5 stupně. Si vy musíte být úplně v ohních. Neříkejte. Já nedýchám. Já opravdu nedýchám. Ne. A jak žijete? Odpuste mi to. Jak přežíváte? Já dýchám vnitřním vzduchem, který jsem si tam nechal na tady ty nejhorší Nechal? časy. Vy jste muž, paní Elwoodová. Nechala? Já jsem mám tak totiž trochu, velice ráda. Proto si říkám, jak kdybych byl chlap. Ale já ne. Jsem ta hnusná odporná ženská. Tak se ptejte. Wow. Dělejte mi blbě. Jak moc blbě vám je? Vypadá to, že hodně dost, protože si tlučete do čela. Jo, já si musím čelo držet jinak. A těžce dýcháte. Ano. Mě za chvíli klapne Pepka. Je to zlé. To by nás opravdu bez vašich těch nenapadlo prostě. Co teď? Upomínek. Upomínek? No tak dovolíte se Lidku, jinak upomínky nebudu. Ježíš. Co budeme dělat? Já nevím, já jsem prostě v pořádku. No tak se... Koukám vám, že mám červené oči. Ano, jizvy na očích. Jsou to světoznámí parchanti. Kdo? Jizvy na očích. Já už nemůžu to ani rozvejšet. Já myslela, že ty parchanti jsou tak nějaký lidi, co vám to udělali za oko, tak jsem se zeptala pro jistotu jednou a oni to jsou pořád ty jizvy. Ano, jsou to ty samý oči. A velice mě to mrzí. Proto... Žijete, dechejte. Flusejte. Ne, to je dobrý, já nádherně dýchám. Už na mě nešahajte. Už je to v pořádku. To bude asi zase všechno. No, já se postavím na nohy. No tak co zase? Tak povídejte, jestli máte otázky či neotázky. Jaké je to vyučovat? Jarmilku, Ano, Žárovičku. známý. A jaké to je jí vyučovat? Už jsem u ní byla 2krát. Vypadá to, že vám to stačilo. Jo, kvůli tomu mám vlastně tu horečku. Aha. Fuj. Já... Na to se nedám Co na mě tak čumíte? A co, jak se vám poliká? No jak asi? Čínsky. Normálně. Pomalu, ale víc se mi hnusíte pořád. Tak už jděte pryč. Tak tohle je konec dnešního rozhovoru s paní Elwoodovou. Jelikož už není schopná mluvit, ale chtěla by vám říct, jestli se vám tohle video líbilo, dejte like, jestli ještě nemáte odběr, tak mě dejte ten odběr a paní Elwoodové, čili mému bráchovi taky.
A paní Elwoodová vás velice pozdravuje, i Ano. když nemůže mluvit.